Tak já tu vedle sebe vítám Lukáše Křivku z gymnázia třídy kapitána Jaroše. Lukáši, zeptám se tě, jak se vám zatím daří v soutěži a věříte si na finále? Tak zatím jsme bohužel prohráli s naší brněnskou školou stavební na Kudelově. A teď se chystáme na zápas proti Praze, kterou už jsme jednou porazili, ale určitě to bude zase o nervy. Děkuji. A vy jste teďka v předchozím zápase stříleli takzvané trojky. Byl jsi nervózní a myslíš, že nějakou roli hraje publikum, které se vlastně ze všech stran na vás dívalo? Tak určitě to hraje roli, nervózní jsem byl, zvlášť když vím, že mě sledují všichni a znám tady spoustu lidí ze všech koutů České republiky, ale nervozita velice polevila po první proměněném koši. A kdyby ty určitě hraješ basketbal a kdyby si měl porovnat, jak se ti hraje v týmu a naopak, jak se ti hraje právě s tvojí třídou, kde je větší spolupráce nebo kde máš větší jistotu v ten tým? Tak když hraju se svým týmem, tak určitě vím, že tam nejsem sám a můžou mě podržet a zase je to o hodně lepší ta souhra, ale zase jsou o hodně tvrdší soupeři. Když to se školou vím, že jsem tady jako hlavní reprezentant a musím se vždy spolehnout na hráče, kteří mě podrží jenom v těch nejtěžších chvílích. Tak já ti děkuji za rozhovor a určitě přeji hodně štěstí v příštích zápasech.